Ahoj, mě už určitě všichni znáte, já jsem Máťa a dnes u sebe vítám prezidenta. Čau, posaď se u mě. Tak rád tě tu uvidím. Děkuji ti za pozvání. Mně se líbí ten tvůj příběh, jak jsi začínal v Bohemce, vyprávěj mi o tom. Tak určitě to je na další povídání, tak moje začátky v Bohemce byly už vlastně v 6 letech, když já jsem chtěl začínat někde fotbal a vlastně mě k tomu přivedl kamarád ve školce, který začínal tady na náboru na Bohemce a říkal, ať to jdu taky zkusit, tak táta mě jsem taky vzal na nábor a vlastně hned ze začátku trenér Pavel Richter moc mě přijal a od té doby jsem tady, prošel jsem vlastně všema ročníkama od přípravky až po dorost, až vlastně teď pámužstvo a mám tady spousty zážitků, vím, jak to tady celý funguje a jsem hrozně šťastný, že jsem to tady mohl takhle prožít. Jaký to je v české reprezentaci? Tak v české reprezentaci je to super. Užívám si každý sraz, každý start vlastně. Dokud to jde, dokud tam jsem a určitě něco nepopsatelného. Obrovská čest. Jak se těšíš na Euro? Tak na euro se určitě těším, ještě nechci to zakřiknout nějak, ještě nebyla konečná nominace. Teď se chci soustředit hlavně na zápasy tady, aby jsme to zvládli, ale určitě na Euro se těším, zabojuju o to, doufám, že se tam dostanu a společně si to užijem, no pak s klukama. A čím bys byl, kdybys nebyl fotbalistou? Tak těžká otázka, no. Mě vždycky to táhlo do toho fotbalu. Mě rodiče hodně tlačili, abych hlavně ve škole prospíval co nejlíp, protože říkali, že tím fotbalem třeba se živit moc nebudu, ale já jsem vždycky byl přesvědčený o tom, že něco dokázat můžu, takže říkám, o tom jsem nějak tak nepřemýšlel a jsem rád, že mi to vyšlo zatím. A jak se z kluka, jako jsem třeba já, může stát profesionální fotbalista? Tak myslím si, to je určitě jenom o tobě. Myslím si, že každý má šanci a určitě, když má každý svůj sen a jde si za ním tvrdě a nevohlíží se na ostatní, důležitý je si hodně věřit, makat na tréninku, poslouchat trenéry a myslím si, že každý kluk jako ty určitě má šanci. Když koukám na fotky fotbalistů, tak každý si dává záležet na svém účesu, já taky, vidíš? Jo, koukám, máš to pěkný. Já si myslím, že můj příklad to úplně není, ale je to tak. Hodně fotbalistů se vypadá dobře. Jak to máš ty hozený? Tak já říkám, já tohle nějak úplně neřeším. Přítelkyni už mám, takže ne, že bych se nemusel snažit, ale já to stříhám to nakrátko, nevím, jestli to víš, když jsem měl dlouhý vlasy, tak byla taková mánička, to jsem si hodně upravoval, nosil jsem čelenku a teď to mám jenom střížený nakrátko a vodou to lehce, jenom si zvednu a nějak to neřeším úplně. Když jsem viděl tvoji fotku z mládí, tak takhle nevypadá profi fotbalista. Přesně tak, to je ona, no. To je ona, říkám, no, to jsem měl ty dlouhý vlasy a byl jsem přesvědčený o tom, že to nikdy nesundám. Rád jsem to nosil, tady ještě na té fotce ani není vidět, že mám čelenku, ale nosil jsem hodně i čelenku, měnil jsem to furt, měl jsem i zápasové čelenky, normální čelenky. Lidi si mě pletli s holkou, což nebylo nic příjemného, ale měl jsem rád ten účes, ale jsem rád, že jsem mu schodil. Tak teď jsme probrali módu, kde třeba bydlíš? Tak momentálně bydlím tady ve Vršovicích přímo u stadionu. Cože, ty to máš do práce jenom 10 metrů? No, tak 200 metrů, no, se dá říct. Bydlím tady kousek, no, hned vedle stadionu přímo. S kým vlastně bydlíš? Tak bydlím tady s mámou a s přítelkyní, máme tady takový malý byt, každý vlastně máme svoji místnost, zatím nám to vyhovuje. Jak dlouho jste vůbec spolu? Tak s přítelkyní už jsme 3,5 roku, spoustu jsme toho prožili a zatím jsem hodně spokojený. A co vaše první rande, to mě zajímá. Tak naše první rande, to je takový trošku složitější. My jsme se potkali ve škole vlastně přes kamarádku a já jsem už tu školu jsem dělal vlastně individuálně, takže právě současná přítelkyně mi půjčovala učivo a já jsem jí za to pozval na večeři vlastně a tam to poprvé mezi náma tak propuklo. A co s ní plánuješ dál? Tak máme velký plány samozřejmě spolu. Asi chtěli bychom teď do půl roka jenom spolu začít bydlet někde, buď v Praze nebo na okraji Prahy a to jsou vlastně ty nejbližší plány. A bude svatba? Tak o svatbě. Tak on se na to určitě bude koukat, tak rád bych řekl něco špatného, ale o svatbě zatím určitě neuvažuji. Slyšel jsem, že jsi koupil nový auto.
Jo, je to pravda, auto mám 3 měsíce. Jaký jsi měl předtím? Tak předtím jsem měl Škoda Felicia. Jsem spousta kluků od nás si z toho dělala srandu. Ale teď to máš míďák a myslím, že je taky spokojený. Děkuji ti za rozhovor. Já ti ještě jednou děkuji za pozvání. A vy mi pište pod video vaše komentáře. Čau. Čau.